Postup rýsování, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda náčrtek, konstrukce i zápis patří ke stejnému příkladu. Podívám se na áčko. Náčrtek. Co z něho mohu vyčíst? Že mám rýsovat úsečku s krajními body KL a ta úsečka má být dlouhá 3 cm. Délka úsečky KL rovná se 3 cm. To je náčrtek to nebudu nějak přeměřovat, to mě jenom říká, abych viděl, věděl, jak by to mělo vypadat. Pozor, konstrukce, ta už musí být přesná. Tak, přímá čára, správně, délka úsečky, měřím od nuly, ano, 3 cm. Takže ještě zápis, délka úsečky KL rovná se 3 cm. Čili, náčrtek, konstrukce i zápis patří k jednomu příkladu, Zaškrtávám, ano. B. Z náčrtku mohl vyčíst, že krajní body xy tvoří úsečku, jejíž délka rovná se 25 mm. Tady to někdo trochu přehnal s tím náčrtkem, ale to už je jedno. Je trošku delší, když vidím tady konstrukci. Pokud je tohle 25 mm, ale náčrtek nikdy nepřeměřujeme. To je od ruky. Naší představu, co máme dělat. Ale konstrukce, tu musíme přeměřit, zda je správně. Takže x přikládám 0, u y odečítám, ano, 25 mm, čili toto je správně provedená konstrukce. No a ještě zápis. Délka úsečky xy rovná se 25 mm, to také souhlasí, čili mohu říct, že tento náčrtek. Tato konstrukce a tento zápis patří ke stejnému příkladu. No a zaškrtávám, ano, C. Vypadá trošku složitějc. Tak, co můžu říct? Že délka úsečky CD by se měla rovnat 40 mm, a ještě na té úsečce CD leží bod E, ale přesně nevím kde. Prostě někde leží. Může klidně být tady, ale v tom náčrtku to někdo. Narýsoval jsem. Dobře, tak podívám se nejdřív na ten bod E. Ten leží na úsečce CD a je to tady i v zápise. Takže to je, to je správně v náčrtku, v konstrukci i v zápise. No a teďka to důležité druhé je, jestli ta úsečka CD je opravdu 40 mm. Tak přeměřím. Pozor není. 30 mm. Takže někdo buď špatně udělal náčrtek, nebo špatně naměřil, prostě tohle to k sobě nepatří. Podívám se ještě do zápisu, což už je skoro zbytečné. Tady je napsáno, že délka úsečky CD rovná se 4 cm, takže pokud měl někdo rýsovat 40 mm, mohl jsem napsat 40 mm, ale klidně, když jsem napsal 4 cm, tak to chyba není. 4 cm rovná se 40 mm. To by špatně nebyl ten zápis, ale špatně je to narýsované, ta konstrukce, tam měla být 40 mm. 4 cm, takhle to tak můžu napsat, ale ona není, je pouze 3 cm. Takže tady to nepatří k jednomu příkladu. Zaškrtávám ne. Pro jistotu se podívám na řešení. Uhum. Mám to správně. Takže co jsem si tady procvičil? Procvičil jsem si, jak má vypadat náčetek, že stačí, když má být od, když je od ruky, jak má vypadat konstrukce, ta musí být přesná, jasná. všechno musí sedět. No a zápis to je zápis o tom, co jsem narýsoval. On se trošku schoduje se zadáním. Puste se do něčeho. zkuste si to taky.